Máme první sobotní únorové odpoledne a tentokrát nejsme na plese. Tetičky z Kobylí se sešly v muzeu ke své oblíbené tradiční činnosti. Poznáte, která to je? To, že se v muzeu v Kobylí udržují tradice a tradiční výroba, jsme vám ukázali již v několika reportážích. Tentokrát tady máme opět jednu specialitu, která poprvé byla zpřístupněna i veřejnosti. 17 draček z Kobylí, ale také z okolí, zasedlo ke stolu k tradičnímu draní peří. Děvčata, já vás tady dneska vítám na draní peří, na muzejním draním peří a dáme si postupečce. Co jste dnes tady s tetičkama z Kobylí v muzeu připravili? No, připravili jsme draní peří jako tradiční, už to děláme několikátou sezonu nebo několikátý rok a připomínáme si tím to, co dělávali naše babičky vždycky přes zimu. Nebo ti naši předkové, babičky, prababičky, teďka už to mladí neumí, tak my chceme táta i toto zachovat. Jak je to vlastně tradiční tady to draní peří a k čemu sloužilo? Tradiční, to je od nepaměti, jako jak se pěstovali husy, kačeny, tak samozřejmě ta, že se spotřebovávalo všechno ta z těch zvířat a peří se vždycky chystaly výbavy jako pro nevěsty, takže to se vždycky sezvala celá rodina, celá ulice a udělalo se to draní peří. No a k tomu patřila potom ta dodírka, když se ta třeba se dralo i několik dní, protože když měli několik dcer, tak než ta se nadralo na duchny a na peřiny, tak to taky trvalo. No a potom ta dodírka, tak to zase už byla taková po tom nadrání nebo vydrání toho peří, tak taková veselá zábava a pochutiny k tomu, to vždycky ta hospodyně nachystala a byla taková společenská událost. A já si pamatuju jako děcko teda ještě, když babička se u nás drávalo a oni nás vždycky vyhazovali, aby jsme tam jako nebyli a my děcka jsme se schovali pod stůl a poslouchali jsme, co si ti dospělí vykládají, to byly všechny takové ty zaručené zprávy a takové ty vesnické drby a to nás strašně moc jako bavilo, takže jsme byli schovaní pod stolem a čekali jsme tak, že si nás vůbec nevšimnou. Sehnat peří v dnešní době není tak jednoduché. Do muzea na tuto akci peří dodala paní Petra Burianová, která vyhrála první ročník soutěže Peče celé Česko. Víte, kolik je třeba peří na jeden polštář nebo jednu duchnu? Jestli teda my nadereme dneska na jeden polštář tady v tomto osazení, to si nejsem úplně jistá. Kolik je třeba peří na takový jeden polštář? 2 kila. Na polštář 2 kila a 4 kila na duchnu. Na každé akci tetiček z Kobylí si zaručeně také pochutnáte. K této příležitosti tetičky připravili domácí koblihy, trdelníky, několik druhů bábovek, ale také zabíjačkové speciality. Nechyběla harmonika, zpěv a výborná nálada. Program nám doplňuje náš kamarád Honza Grabec, který sem jezdí do muzea strašně rád a my jsme taky rádi, že ho máme a že na ty naše akce chodí, dá se říct, jako pravidelně a dělá tu správnou atmosféru. Akce na muzeu v Kobylí jsou velmi populární a tradiční výroby jsou čím dál více vyhledávanější. I proto do Kobylí jezdí třeba celé autobusy turistů ze zahraničí. A jako další akci tetičky z Kobylí připravují? No, nejbližší akce budou Velikonoce v muzeu. To máme taky jako tradičně, vždycky týden před Velikonocama takový ty jako akce, které se dělaly na Velikonoce, takže je tady u toho ještě mini jarmark, malují se vajíčka, plete se žila a prostě takový ty tradiční jako věci, které k těm Velikonocům patří a které už dneska taky upadají v zapomnění a samozřejmě nějaké ty velikonoční pochutiny, takže to je ten týden před Velikonocama, vždycky neděli před Velikonoci. No a ráda bych vás všechny na naše akce, které jsou v Kobylském muzeu, pozvala. Yes, I'm there.